Dobrý den, v křesle biznisu dnes usedne Jiří Borč, networker, lektor, podcaster a jazykový mentor. Jiří působil jako učitel angličtiny v Turecku a poznal, že studium angličtiny je jeho budoucností. Vyučuje angličtinu více než 20 let, má ale také zkušenosti v oblastech logistiky, personalistiky a marketingu. Jiří vyučuje češtinu pro cizince. Vytvořil více než 160 online podcastů s podnikateli po celém světě, a to nejen o podnikání. Vybudoval jednu českou a jednu zahraniční přátelskou komunitu pro podnikatele plnou cenných kontaktů. Uspořádal více než 80 online networkingových mastermind akcí pro podnikatele na různá témata. Připravuje podnikatele na expanzi do zahraničí prostřednictvím soukromých konzultací. Jiřího bezstarostný, přátelský a nadšený styl vynikne v každé lekci angličtiny. Ostatně takového můžete Jiřího poznat i v dnešním rozhovoru. Jiří Borč. Dobrý den, Jiří. Vítám vás v křesle biznisu. Byť to máme takhle na dálku, tak my už jsme spolu co si probrali, hovořili jsme spolu, natočili jsme a bylo to z mýho pohledu velmi zajímavé. Proto si troufnu hned na začátku zeptat na jednu jednoduchou otázku. Ježišmarie, jak se vám stalo, že jste začal podnikat? Děkuji, Pavle, moc, že jste mě pozval dneska. Moc si toho vážím a jsem rád tady. Jak se mi to stalo? Já jsem 22 let už učitelem angličtiny a v posledních několika letech, možná 10 letech, se pohybuju v podnikatelském, opravdu v podnikatelském prostředí, ale abych odpověděl zpátky na tu otázku, já jsem se ocitl, když mi bylo 18 let, tak jsem se ocitl jako živnostník na hotelové škole v Klánovicích, kde jsem měl být jako učitel, profesor angličtiny, a místní ředitel mě oslovil: mazej do třídy, už zvonilo. A já jsem říkal, já jsem ale novej profesor na angličtinu. On říká, omlouvám se, zborovna je tamhle. A od té doby vlastně, od těch 18 let svých, já už se věnuju výuce angličtiny a přidávám do toho určité podnikatelské dovednosti a věci. Takže asi takhle. Tak to je hezký úvod do toho, protože tím pádem jste stále mlad, když už v tom věku, kdy jste byl profesorem, jste působil jako student, tak to je přece vynikající začátek, ne? Určitě. Oni dokonce si mě pletli s žákem hodně, se studentem, a pak jsem měl to štěstí, že jsem tyhle těch 6 tříd, kuchař, číšník, učil u maturity, a dokonce dneska se mi stává, že jsem v KUPu nebo v Hiltonu a přijde ke mně můj bývalý student a říká, dneska to máte zdarma, pane profesore. No tak v tom případě ta vaše profese má mnohem víc výhod než ta moje. To jako obvykle jsem to já, který platí, a málo kdo mě zve, ale a jak jste si udržel autoritu před studenty, protože já si vzpomínám na škole jsme měli kantorku angličtinářku a naše pozornost se upírala úplně jinam, než jaksi k tomu danému předmětu. Já si vždycky vzpomenu na moji maminku, který jsem vyprávil příběh, a ty se hrozně tenhle příběh líbil, že mi tam hráli karty, jo, během hodin. A pomocí, během roku, jednoho roku jsem si vybudoval takovou autoritu, že hráli potom už pod lavicí na konci. Takže... No, tak to by mě nenapadlo, tak za mě se ještě četli rychlý šípy, že jo, to jako, jo, takže my jsme ty karty ještě moc tam mastit nemohli. A v současné době tady nebudu říkat zabýváte, co vás naplňuje pracovně a co vás naplňuje sebeuspokojení? Dobře, já to v rychlosti prolítnu. Já jsem si prošel po tom, co jsem učil takhle ve školách, tak jsem si prošel korporátem, těma největšíma, jako učitel těma největšíma firmama vlastně tady v Čechách, co jsou. Učil jsem různě i v zahraničí, třeba v Turecku jsem učil jeden rok. A potom jsem začal se zajímat
můj kolega a mentor můj Tomáš Havrda, já ho můžu tady určitě jmenovat, on by byl rád, mě představil do Rodiny svobodných podnikatelů, což je networkingová takové uskupení, kde se schází 40 podnikatelů zhruba jednou měsíčně a společně se snaží si pomáhat. A ten mě představil do toho podnikatelského prostředí, já jsem se začal toho účastnit a hodně mě to ovlivnilo. A snažím se vlastně všechno to, co dělám, se točí kolem angličtiny. Jo? To znamená, já se snažím pomáhat podnikatelům tady v Čechách s expanzí do zahraničí v této současné době. To znamená pomocí konzultací soukromých, kdy jim pomáhám například připravit se na podcast, protože taky dělám podcasty trošku. Pomocí konzultací jim pomáhám připravit se na ten networking, kam se chystají v angličtině, protože taky trošku malinko dělám networkingy. A oni jsou potom rádi, že se tam cítí sebejistě na těchto těch mých akcích, které mají mezinárodní rozměr, tak jsou za to rádi a rádi si u mě ty konzultace vlastně objednávají. Takže tohle to dělám teď, vytvářím určité komunity lidí, kteří jsou s přesahem z České republiky i do zahraničí. Tomáše Havrdu znám osobně, takže to mohu potvrdit, ale jak se vlastně dá připravit na takový těžký jednání, protože angličtina, obecná angličtina mluvná je jedna věc, ale pokud jde někdo na odbornou konferenci, já to znám, když jsem ve svým biznisu musel použít simultánního tlumočníka, že vlastně on chtěl dopředu, nebo ona, obvykle jsme používali dámu, chtěla znát téma, aby vlastně do sebe zapadaly výrazy, které ona předtím neznala, protože byly z jedné třetiny, čtvrtiny odborné, tak aby dokázala správně to přeložit. Jak vlastně by říkáte, děláte všeho trošičku malinko, ale už jenom z těch dvou trošiček malinko, už je to docela velký balík. Je to pravda. Jak je to pravda, máte přesně pravdu a je to opravdu, jak říkáte, Pavle, o tvrdý práci ze strany těch, kdo se chtějí vzlepšit. Jo? To znamená, já pořád ještě učím moc rád a opravdu ke mně chodí podnikatele, kteří se učí i třeba obecnou angličtinu, i třeba z knížky gramatiku, jo? Nebo si povídáme o takzvaných TED Talcích, jo? Který oni poslouchají za domácí úkol. Je to opravdu pořád o té tvrdý dřině, kdo něco chce dokázat, musí i tu angličtinu se učit sám, musí dělat domácí úkoly a se mnou potom já jenom ty moje studenty posunu tím správným směrem, zkontroluji jim to a tu práci oni vlastně jsou šikovní, že dělají sami. Sami a ke mně přichází jenom pro ten jako guidance, jak se řekne anglicky, pro to vedení dál. A když je někdo v mým věku a tu angličtinu potřebuje, protože já ji potřebuju, ale neovládám ji a se přiznávám, že jsem schopen říct jedinou větu, mi chtít peníze, vy nám je dát, a proto používám tedy tlumočníky a už nejsem schopen se to naučit, ale asi to nebude úplně mým mozkem, ale mojí, nebudu říkat leností, ale spíš časovým zaneprázdněním, na což se rád vymlouvám. Ale já říkáte, že ti lidé musí chtít, to je samozřejmě to je u všeho, lidé musí chtít dosáhnout toho cíle, tomu rozumím. Ale máte podnikatele, který má nějaký velký zápřah ve firmě, neudělá domácí úkol, není připraven, co s ním? Jasně, já předně chci říct, že jsem hodnej ten hodnej učitel. Já jsem ten hodnej, nejsem ten striktní. To znamená, když přijde a nemá domácí úkol, já ho za to nehubuju, já mu nabídnu dvě možnosti. Já mu nabídnu, že ten domácí úkol buď uděláme spolu v té hodině, nebo že ho udělá prostě do příště. A většinou ty lidi to velmi ocení a ten domácí úkol do příště udělají. Nicméně, abych odpověděl na tu otázku z jiného úhlu trošku, já moc rád mám vlastně například Bruce Liptona, Joe Dispenzu a ty oni říkají, oni na to jdou trošku jakoby z té psychologie, že si ten člověk musí zamyslet, v kterých situacích tu angličtinu potřebuje, jak jste dal vy třeba ten příklad, jo, že potřebujete tu angličtinu v nějaký situaci. A my se spolu podíváme vlastně a zažijeme si tu situaci ze všech úhlů, to znamená, kde se nacházíte, o čem se bude mluvit, proč tam vlastně jste na té schůzce, kolik času na to budete mít, na to povídání z vaší strany, jak dlouho to bude, jo, o čem to bude. A opravdu se podíváme na ty vnitřní potřeby toho podnikatele, studenta a všechno se to odvíjí a přímo ho připravím na to, co on opravdu potřebuje, jaký má ten konkrétní cíl. A
Většinou se mi to povede, musím se i trošku pochlubit, protože mám tam i výsledky a jsem moc rád, že vlastně ty lidi mi říkají, že se jim to líbí, že mají se mnou dobrou zkušenost a proto to mě vlastně i vede dál, že jsem to už neskončil, tu kariéru učitele, ale že pokračuju dál kvůli těm pozitivním referencím, to mě vždycky postrčí dopředu. Mně se to líbí komplexnost toho, protože to je to, co já ve své praxi používám, ať už je to přidaná hodnota a vy tomu říkáte komplexnost, je to přesně ono, protože jedna věc je si připravit nějaký jednoduchý scénář, podle kterého to má fungovat, ale druhá věc je na tom jednání v angličtině o to složitější, že pokud člověk nemá skutečně, není perfektně vybaven, tak nezachytí ty niance. Teď budu mluvit o vyjednávání, protože vyjednávání je, pokud v tom jazyce nejsem zcela kován, nejsem schopen zachytit tu intonaci té řeči správně, tak jako v češtině. To tam já cítím jako ten největší problém. Jak s tím to pracujete? Ano, já moc rád odpovím, protože na tohleto jsme narazili právě s jednou mou studentkou nedávno, taky podnikatelkou šikovnou, která mi říkala, Jirko, ty mi dáváš za domácí úkoly TED Talky a já jsem jim do dneška nerozuměla. Ani tomu jednomu TED Talku jsem do dneška nerozuměla. A včera poprvé, po tom půl roce, co spolupracujeme, já jsem tomu perfektně všemu rozuměla. To znamená, tvrdou dřinou, náslechem, pořád poslouchá, každý týden poslouchá, vypisuje si slovíčka, my si s těma slovíčkama hrajeme, popisujeme je různým způsobem ty slovíčka. A ona si to třeba poslechne i několikrát, i si to přečte v tom transkriptu, ten text k tomu, i třeba někdy zasáhne do toho, že si to přečte česky, jo? Že tomu opravdu nerozumí. Někteří jsou těžší, někteří jsou lehčí, někteří jsou zajímaví, někteří jsou nudný, ale tím, jak ty TED Talky, TED.com, to je to vřele doporučuju, to jsou poslechy inspirativních řečníků, tak tím, že ona v té angličtině to poslouchá prostě každý týden, půl roku, tak potom se dostaví ten aha moment, kdy ona má výborný pocit, že opravdu tomu všemu rozumí a já jsem za to moc rád. Stalo se vám někdy, že váš klient čeká ho náročné jednání v cizině, ale přece jenom si není úplně jistý v kramflecích a je to pro něho velmi zásadní jednání, že tedy jako řekněme životně, ať to skutečně vyhrotíme, že vám řekne na poslední chvíli, hele, jako necítím se úplně na to, jo, pojďte Jiří se mnou, nestane se to nikdy? Ano, určitě se mi to stává a já vlastně dělám i to tlumočení, i dělám překlady, to znamená, jsem někdy připraven i na to, že musím takhle pomoci, ale říkám mu, já nepotřeboval bys mě, já si myslím, že to dáš, ale pojedu, jo, a jedu s ním a pomůžu mu tam klidně. To znamená, jsem takový jako všestranější, že někdy, když je to opravdu potřeba, tak i zasáhnu takhle tímhle způsobem. Je to více, že jste tam ta psychická opora, že já, když to tedy vezmu mé osobně, tak já pojedu na jednání, já si budu jistější, že když u mě dojde k výpadku, anebo to správně nepochopím tu protistranu, takže mám vás za sebou, ale přitom se to nestane. Přitom vlastně přesně tak. Mně se třeba, ano. Mně se třeba stalo, že vlastně celou dobu jsem skoro vůbec nezasáhnul a ten člověk si krásně vedl beze mě, ale věděl, že když by bylo potřeba, že jsem tam jakoby při něm. Takže vaším největším úspěchem je být placen za mlčení při jednání, na které si vás klient pozve. To jste řekl hezky. Je to tak. Je to tak, protože jste ho vlastně perfektně připravil a jenom vaši přítomnost ho uklidnila. Že se pořád točím kolem toho vyjednávání, tam je to celá souhra nonverbální komunikace. Komunikace v té češtině jsme schopni intonačně to odhadnout, to znamená, ten klient musí být opravdu velmi precizně připraven na to, aby, protože to slovo se dá říci v různých intonačních rovinách a ten, kdo vyjednává, tak vlastně už jenom z ty intonace pozná, jak ten člověk to myslí, že to slovo zní, je pořád stejné, ale jak toto učíte, protože toto je pro mě skutečně nepochopitelné. Zde bych doporučil svoji kolegyni Vanessu Epstein, která je v Izraeli, teda to znamená, dělá jenom online konzultace, ale dělá konzultace na téma stereotypy a multikulturní rozdíly. Včera zrovna mi říkala, že v tom Izraeli oni řeknou sedni. Jo, oni neřeknou, mohl byste si sednout, prosím, oni řeknou, sedí. A je to pro ně přirozený. A když ten člověk to neví a není na to připravený při tom obchodním jednání, tak může někdy to i to obchodní jednání buď úplně narušit, nebo od něj, s něj sejít.
Jo? To znamená, zde vlastně ta moje kolegyně, která, s kterou jsem se setkal včera na networkingu jednom mým, krásně o tom vyprávěla a jak říkáte, Pavle, přesně je to i o tom, že každá ta národnost má jiný chování, jinou řeč těla, jiný zvyky a je potřeba se taky na to připravit. To znamená další možnost, dveře, které si otevřít při tom studiu, je třeba si i nastudovat ty mezikulturní rozdíly, než jdeme na to jednání s někým, kdo třeba není Čech. Jo? Takže to taky hodně pomůže. Vy jste mi tu otázku vzal teď z hlavy, protože já jsem chtěl dát dva nebo tři příměry, to znamená jednání v Japonsku v angličtině, jednání ve Španělsku v angličtině a jednání v Norsku v angličtině. To jsou přece úplně diametrálně odlišné kultury, kde je něco tolerováno, něco povoleno. Jak moc se tam ta angličtina liší? Je výhodou, když všichni mají takovou tu, a teď bez urážky, tu strojovou naučenou a všichni na této rovině jsou schopni komunikovat? A nebo je to výhodou, když ta angličtina je taková univerzální, že nikdo ji nezná až tak dokonale, že by mohl toho využít? Takhle, já si myslím, teď možná mě kolegové z oboru odsoudí za to, co řeknu, ale říkám opravdu svůj osobní názor. Jo? Myslím si, že opravdu to je ta strojová angličtina je lepší než ta třeba native americká nebo britská angličtina, protože někdy jim není rozumět třeba, že když by tam byl ten Japonec a Ital a Američan, tak ten Japonec bude líp rozumět tomu Italovi než tomu Američanovi. Jo? To znamená, ano, je to můj osobní názor, jo, ale myslím si, že to opravdu tak je, že je určitá, dokonce evropská angličtina, tam oni říkají the purity, což je jakoby čistota, a ten je člen the purity, oni to říkají jako the purity, jako jedno slovo. A to je nový fenomén, vlastně evropská angličtina Evropské unie dneska, o tom mi zase říkala kolegyně Angličanka jedna nedávno, že vlastně opravdu ta angličtina se vyvíjí hrozně moc směrama a je otázka, kterou jste položil, velmi těžká zodpovědět a říkám zase jenom svůj osobní názor, takže myslím si, že to je tahle ta strojová angličtina, s kterou v těch, když je tam víc národností, je možnost komunikovat taky. Na této bázi vlastně byly postaveny počátky Esperanta, že? Aby to byl univerzální jazyk světový, který budou ovládat všichni stejně, je zaniknul nebo nahradila celá angličtina? Jasně, já si myslím, že angličtina, já nevím na tom Esperantu, to se musím přiznat, že nemám tuto informaci k tomu, ale myslím si, že angličtina dneska je ten světový jazyk, že to není. A možná ještě čínština, taky jsem někde slyšel názor, že bude v budoucnu hodně potřeba, ale myslím si, že hlavně ta angličtina dneska je potřeba opravdu a že je to ten světový jazyk, který nahradil to esperanto. Ona čínština, takhle Číňané už jak si ze své podstaty angličtinu ovládají, teď mluvím o počtu lidí, než tedy o zbytek světa čínštinu, že jo? Protože Čína je největším exportérem, je zaháčkovaná ve světových ekonomikách, tudíž sedna v angličtině, takže tam si myslím, že ta angličtina bude jednoznačně naprosto univerzální. Co s dětmi, protože já vnímám, teď nemluvím o svých dětech, budu mluvit o neutrálních dětech, o dětech nejlépe někoho jiného, které vlastně díky filmům, Netflixu, muzice tu angličtinu ovládají. Já mám část angličtiny z muziky, jo, protože mě zajímaly texty, že jo, poslouchal jsem Big Beat, takže mě zajímalo, o čem ty stovní zpívají, abych se vyděsil, že jo, co je, o čem je skladba třeba Sister Marfin od Rolling Stones, když jsem si to nechal přeložit. Ale děti už to používají jaksi naprosto automaticky. A tady vidím tak trošku kolizi, když člověk v mým věku jede s dítětem do zahraničí a ty tam stojí s tím kufrem a strká tu dceru před sebou, hele, běž to domluvit. Já tam přicházím o ego. Já si myslím obecně, že ta nová generace... Já jsem vás přemýšlel, já jsem skočil do řeči, já se omlouvám. Já si myslím obecně, že ta nová generace je hodně chytrá. Já to znám třeba na synovce a na neteři, kdy oni si myslím, že jsou o 300% chytřejší než rodiče a opravdu vstřebávají všechno i z toho mobilu, oni už jedou z mobilu prostě a ve dvou letech, jo, ve čtyřech letech, ve dvou letech, hrozně chytrý už jsou a už
si se mnou i někdy povídají dokonce anglicky, takhle v tomhletom věku, jo? Že třeba vedeme 3 minuty anglickou konverzaci v angličtině s nima. Hrozně chytrý jsou, začali skoro mluvit a už mluví anglicky, to znamená, a mají to odposlouchaný od maminky, že jo? A prostě, která je Češka, jo? Která je jenom učí, aby je něco naučila malinko. To znamená, myslím si, že ta nová generace, co přichází, je chytřejší a opravdu se těším na to, co nám předvedou. Chytřejší myslíte, že má vyšší intelekt, anebo že má větší dostatek dostupných zdrojů, ze kterých může čerpat? Protože my jsme byli odkázáni tady na jihu na rakouskou televizi a na Radio Luxemburg a to bylo tak všechno. Je to vyšším intelektem, anebo opakuju otázku, nebo tou možností toho, ty Wikipedie, jo, všech těch věcí, které jako na jedno kliknutí se můžu dovědět o tom světě víc. Co, jestli to chytrost anebo inteligence, tak. Jako... Já na to zareaguju, ano, zareaguju na to, nezapomenu na tu otázku, ale jenom zareaguju na tu rakouskou televizi, na který jsem taky vyrůstal, že RTL, ARD, tam byl ten Indiana Jones v angličtině, Knight Rider v angličtině, pamatuju si na to, no. To možná, kdo nás teď poslouchá, tak se na to vzpomene. Ale myslím si, jak jste říkal, s těma zdrojema, že opravdu jakoby dokážou ty zdroje vnímat, že je tady víc zdrojů různých informačních ze všech stran, oni to dokázejí střebávat rychle. To znamená mnohem rychleji, než my, protože my jsme neměli tu možnost. Že? A navíc mají vlastně ten mladý mozek, že jo? Proto to střebávání jde mnohem rychleji. Já než ve svém věku, než myšlenku vstřebám, tak už ji dávno ztratím, jo? Takže už není co vstřebávat. Tak u mě je to celkem logický. Právě u těch dětí je obrovská výhoda, že by angličtina je měla dovést i do toho světa. Doporučujete, aby děti se osamostatnili relativně brzo a šli na zkušenou, tak jako krajánci dřív? Já, že pořád zabíhám do historie, já nejsem tak starý, že bych si pamatoval krajánky, ale jak se chodilo do světa na zkušenou, tak já jsem třeba dceři doporučil půlroční pobyt v Anglii, protože nedá jí nic víc, to nedá, než jenom si to vyzkoušet. Žít, mluvit, pracovat, postarat se o sebe, přežít a vrátit se zdravá. Pavle, já bych to pojal trošku obšírněji, když tak bych povídal moc dlouho, tak mě zastavte, skočte mi do toho, já řeknu za sebe, jo. Já jsem cestoval hodně docela, já jsem měl tu šanci procestovat Anglii, kde jsem dělal dobrovolničinu, pomáhal jsem postiženým fyzicky lidem a s nima jsem v té Anglii, byl jsem tam 12krát s nima, vždycky 14 dní každý rok a procestoval jsem s nima vždycky celou Anglii. Byli jsme ve všech městech, všechno jsem tam viděl, jsme si jim pomáhali třeba z bazénu do bazénu, nastoupit do autobusu a tyhle ty všechny věci. A měl jsem opravdu možnost díky týhle dobrovolničině celou Anglii prostudovat a bylo to moc zajímavý pro mě. Potom jsem vyrazil takhle do Ameriky, kde jsem měl možnost zažít zase všechny netcats, což v češtině jsou přírodní katastrofy, ať už je to byla povodeň, sněhová bouře, hurikán a různý tyhle katastrofy, kde mám opravdu příběhy, které byly velmi zajímavé, že jsme opravdu uvízli někde, bylo to v národní televizi CNN, celonárodní přímo a my jsme vždycky si to vychytali, že jsme byli plně v tom oku hurikánu, během těch povodí jsme tam uvízli někde mezi polema, kde byly popadaný stožáry. To znamená, měl jsem výbornou zkušenost i z té Americe a tam se dokonce designovali potom ve Washingtonu celou druhou ulici s mou tenkrát nastávající manželkou, z toho potom sešlo z toho manželství. Ale to je jiný příběh zase. A potom jsem třeba byl ještě v Turecku, kde jsem měl za úkol naučit ty děti anglicky a to bylo těžké, protože já jsem neuměl ani slovo turecky a oni neuměli ani slovo anglicky. To znamená, oni byli předučený, že když jsem přišel do třídy, tak oni stoupli a řekli, how are you, fine, thanks and you. A já jsem je za ten rok musel odnaučit, aby řekli jenom how are you a počkali. A teprve, když se jich zeptám, jak se mají oni, tak řekli fine, thanks and you. Jo? Protože to měli tak naučený špatně už. To znamená, ale když jsem odcházel, tak mi psali, tak byli, tak plakali a to pro mě, to byly děti, 10-letý, tak to pro mě bylo hodně emocionálně. To. Takže já jsem hodně cestoval, když to shrnu, abych odpověděl na tu otázku a proto bych ty děti svoje i podpořil v tom cestování. Sice ten svět je dneska těžký, jsou války, jsou covidy a tyhle ty všechny věci, ale já bych je podpořil v tom cestování bezpečným samozřejmě.
Jo, vždycky bych je na to velmi dobře připravil, aby věděli, jak se v jaký situaci poradit, aby měli nějakou zálohu někde, aby byli se mnou v kontaktu, kdyby něco potřebovali, ale podpořil bych je v tom cestování větí do světa. Protože se vrátí s neocenitelnými zkušenostmi, nebudou mít tu optiku malé české kotlinky, že jsme pupek světa, protože se dostanou na místa, kde řeknou, že jsou z Česka a ti lidi vůbec neví, kdo jsme. Jo, oni si Českou pletou s Čečnou a podobně, takže a tam je to pro ně to první vystřízlivění, kdy oni si myslí, že jsme skutečně středobodem a nejsme. Jsme, tak jak říká jeden můj kamarád, který žije v Americe, říká, Evropa je super prostě, jo, to já projedu za dva dny, jo, a to projedu tolik států jako v Americe jeden, že jo, takže a mám různý kultury. Jak vnímáte právě, když jste cestoval hodně, jak vnímáte ten rozdíl kultur? Jak se na nás dívají, teď se mi chce, jako, pardon, turecké hospodářství, ale jak se na nás dívají Turci zvenčí, když jste učil v Turecku? Protože to je taková zrovna úplně jiná kultura pro mě. Když jste povídal, vlastně já začnu tím o té Americe, jak jste povídal, tak tam třeba oni řekli, Česká republika, to je někde u Vídně, že jo? Takže oni jako nemají moc, ty Američani, jako rozhled si myslím, ale zase mně přišlo, zase někdo bude jako oponovat, ale mně přišlo, já jsem tam byl třikrát a vždycky jsem tam byl 3 měsíce, tu maximální dobu, která to šla, bez víz. A vždycky jsem byl příjemně překvapený, jak jsou pozitivní a jak jsou přátelský ty Američani. Vždycky jsem se vrátil do té Prahy a tam někdo třeba jsem jel autem a někdo zastavil jsem na přechodu a někdo jako nadával na mě. To znamená, tady na mě přišla v Čechách ta energie potom taková negativní. Jako, možná to bylo, nevím, mně to přišlo prostě, že ty Američani jsou pozitivní a přátelský. A když se vrátím k tomu Turecku, tak tam jsem taky byl velmi překvapený, jak jsou lidi přátelský a pohostinný. Hlavně oni tam mají to slovo musafir perver, to znamená jako pohostinný a oni vás pozvou k sobě domů, pohostí vás, dají vám snídani, dají vám oběd, starají se o vás. Když jste úplně cizí člověk, to znamená, tam ta kultura mi přišla velmi přátelská a pohostinná. A co se týče toho, oni se vždycky ptali memleket, to znamená odkud jsi. A já když jsem jim řekl jako Czech Šumhryjeti, tak oni si vzpomněli na fotbal, jo, jakoby Nedvěd a tyhle ty fotbalové legendy, Poborský. To znamená, oni mají rádi fotbal v tom Turecku a ty Čechy si vždycky spojovali s fotbalem. Takže takhle, no. A spojila si nás, nebo já nechci politikařit, ale rozhodně bych se rád zmínil o panu prezidentu Havlovi. Ano. Zvýšil, z mého pohledu velmi výrazně zvýšil povědomí Ameriky o České republice. Madeleine Albright vlastně v podstatě také. Měl jste možnost zažít Američany před tím a potom? To znamená, kdy ještě úplně nepochopili, kdo ten Václav Havel je, byť tam byl, ale jestli tam nějaká ta změna toho vnímání toho Česka tam nastala? Určitě, já si vždycky vzpomenu na svého, jakoby já nebudu říkat mentora, spíš řeknu otce, takového nevlastního Terryho, který už bohužel umřel, Angličan, který mě hodně věcí naučil, starší pán už to byl tenkrát, když už jsem tam jezdil zase před těma 15 lety, 20 lety a ten vždycky říkal, že to byl státník, ten Havel, že jediný z nich, z těch všech je státník, jako statesman, on říkal vždycky, jo. To znamená, taky si na něj vzpomenu, že vždycky moc hezky o tom Havlovi mluvil. A toto je asi všechno, co jako odpověď k tomu bych řekl v tuhle chvíli. Ale co se týče sportu, tak vlastně přes sportovce je to propojený, tam to úplně chápu. Když je mi 50 let, jsem angličtinou nedotčen. Pojďme to zkusit, nedávejte mi domácí úkol, já nebudu odpovídat, řeknu rovnou, jak na mě půjdete? Jasně, určitě. Já půjdu na vás pomocí přítomného času průběhového překvapivě. Hodně lidí by si myslelo, že zkusím přítomný čas prostý, ale ne. Já normálně řeknu, abyste vstal, teď to po vás nebudu samozřejmě chtít, a zeptám se vás, co děláte v tuto chvíli, jo, a vy zřejmě, protože ten čas ještě nemáte úplně zažitej, tak budete trošku tápat a já vás naučím, že je to čas průběhový pro věci, které se dějí v tuto chvíli. Jo? To znamená I am standing.
Jo, stojím. Pak zase řeknu, posaďte se a pak se zase zeptám, what are you doing, co děláte. A vy už budete vědět v tu chvíli, že musíte říct, I am sitting. Jo? A pak se vás zeptám, teď se mě zeptejte na tu samou otázku a vy budete chvilku přemýšlet, co jsem říkal a pak dáte, what are you doing, co děláš. Jo? A takhle vlastně budeme postupně nastavovat tím prostým časem, který se používá pro opakované věty a je na konci s, banks, close. Jo, banky zavírá, bank closes, jo, banky, banks close, bank closes, jo, zavírají, je tam to pravidlo hada, třetí osoba, to říkám dětem hlavně, který syčí. A takhle budeme postupně nastavovat, tam už jsou takový těžší časy, potom past perfect continuous, předminulý průběhový, ale k tomu se dostaneme až po hodně lekcích. To znamená něco ze života taky, určitě nějaké představení se na té první lekci, abyste představil velmi krátce sebe, svoji firmu, co dělá ta firma a své koníčky, svoji rodinu a svůj domov. To znamená nějaký základní fráze, zase se budeme učit při té prezentaci, která se vám potom hodí i při tom obchodním jednání časem. A to zná trošku gramatiky a pak si budeme hrát hodně, to zná, to má ráda moje máma, kterou taky učím, že na konci vlastně vás poprosím, abyste napsal jedno nový slovíčko, jenom jedno, který jste se ten den naučil a vy třeba napíšete tu slovíčko stand, stát, jo, a já budu říkat nejdřív, jakoby, jak se řekne stát, vy řeknete stand a pak se ho pustíme popsat jiným způsobem, to zná, vy řeknete třeba not sitting, jo, a já řeknu standing, výborně, takže takový, jakoby hledat takový popis v angličtině, kde se naučíte komunikovat i v angličtině formou hry, protože já hodně i s těma klientama si hraju. Takže taková vyčerpávající odpověď z mé strany. No, mluvili jste o těžkých časech, já jsem to vnímal jako v angličtině, nicméně těžký časy mě nastaly v tom momentu, kdy jste tam začal používat ty pády a skloňování, tak tam už pro mě nastaly těžký časy, ale co vnímám velmi pozitivně, co by na mě působilo, je to popsat ten můj současný stav, protože já si tím pádem dokážu spojit fyzičnost s tím, co mi říkáte. Uh-huh. Já sedím, jo. Sedím, uh-huh. Je to můj pocit a dokážu ho tedy anglicky vyjádřit. Takhle jsem pochopil ten naprostý start s takovým člověkem mého věku, který je nedotčený angličtinou, protože to má spojený s něčím. Že jo. A pak to mě zaujalo jako metoda. Protože kdybyste mě jako řekl, hele, tamhle je krokodýl, jo, nebo co tam vidíš, jo, nebo tohle je dandelion, pampeliška, tak to je pro mě nic. To je pro mě slovo, které se musím nadrtit, naučit. Mm-hmm. Ale takhle, když to pasujete na mě, sedím, mluvím, povídáme si, mm-hmm. tak si dokážu představit, že bych na začátku první lekce vám něco možná i řekl. Dokonce vám teď skočím do řeči, omlouvám se, možná byste na tom mým networkingu, kde jsou lidi opravdu z celého světa, ze všech kontinentů a není tam za tolik času, já dávám hodně času, hodně takových koleček, ale zas tak tolik relativně času mluvit o sobě tam není. Třeba za tu celou dobu tý hodinový networkingu třeba máte 8 minut, kdy mluvíte o sobě, ale takový základy, jako třeba sedím v Praze, nebo sedím v Čechách, I am sitting in Prague. A už to tam je, už to tam, ty věci, které ty základy, už to tam, I am, Pavel, jo, jako stačí představení, jo, a oni na to velmi pozitivně ty ostatní reagují. Co s lidmi, co se stydí mluvit, co mají základy, nebo co už jsou, nebudu říkat pokročilí, ale bojí se mluvit, aby se nestrapnili. Protože já dokonce jsem měl tady, jasně, dokonce jednu slečnu, kterou jste tady měl, mladou paní, teda teď už dokonce v natáčení, nebudu jmenovat, křesně jménem Marie, Maruška, tak ona ke mně chodí, protože se právě byla trošku ostýchavá a já jsem ji na to připravil během pár lekcí a opravdu excelovala na tom networkingu. Dokonce si tam domluvila klienta, který přišel za ní do Střelnice druhý den s celou rodinou. Jo, v angličtině. A to se toho hrozně bála a je začáteční. To znamená, opravdu nebojte se toho, pojďte do toho a bude to v pořádku. Nemusíte se bát mluvit. U Marušky je to jasný, ona je střelec a navíc je velmi pohyblivá, umí se pohybovat v nebezpečných situacích, takže u ní zrovna, jako bych to neviděl jako příklad, že ona by se bála. Teď mluvím o spíše o introvertovi, který nebo o člověku, když popíšu člověka, jednoho konkrétního, je to muž, 50 let, ego vyšší než celý svět, prodělal nebo prošel si kurzem angličtiny a má někde začít mluvit, nemluvím o konferenci, naprosto běžně má začít hovořit a najednou je v něm ten blok,
protože ví, že když vypustí první anglickou větu, tak vlastně ta protistrana automaticky předpokládá, že je v angličtině zdatný a teď on z tohohle důvodu tu první větu nechce říci. Co s tím? Já bych mu dal dvě možnosti. Já zase budu vycházet z toho, co já můžu nabídnout. Jo? To zná, v tuto chvíli v mém životě můžu nabídnout kurz pro začátečníky skupinový Business English. To zná, zeptal bych se ho, jestli si to chce vyzkoušet, pozval bych ho tam zdarma na jednu hodinu, aby si vyzkoušel, jak se cítí v té skupině, v té párové aktivitě, kdy si povídá s druhým protějškem, který je taky podnikatel, podobně naladěný jako on. A nebo bych mu nabídnul individuální lekce, ty jsou trošku malinko dražší, kdy se mu věnuju sám a nemusí se bát si se mnou o čemkoliv povídat. To zná, aby si vyzkoušel tyhle dvě možnosti a řekl mi potom, která mu víc vyhovuje a pokračovali jsme v tom úsilí společně. To zná, tohle v tuhle chvíli můžu nabídnout. Já jsem zažil na firmách podle mě velmi, velmi chytrou nebo velmi funkční věc, že porady se vedly v angličtině. Že i ti, co byli právě ostýchaví, tam byli nuceni, ale byli zase mhloučku, že jo. Prostě ten věděl, hele, ten tu angličtinu moc neumí, ale budeme ho tolerovat, protože se to musí naučit. Jo, bereme střední management a zažil jsem porady v angličtině, byl jsem tedy z toho velmi překvapen. Vzali mě na poradu, abych ji zhodnotil, dopadlo to výborně. Říkám, všichni jste byli skvěle oblečení, nonverbální komunikace perfektní, vůbec nevím, o čem jste mluvili, ale jako bylo to, tohle jsem bral jako obrovský přínos pro tu firmu. Ale vidím tam trošičku nebezpečí, že jim tam chyběl ten člověk vašeho typu, který to bude usměrňovat a bude tu angličtinu cizelovat, protože potom, pokud někdo použije špatný výraz, špatné slovní spojení, tak to ostatní automaticky od něj převezmou. Mýlím se? Ano, přesně tohle říká koučka Mirela, zase nebudu zmiňovat celý jméno, moje velmi dobrá přítelkyně, kamarádka, kolegyně, ona je mediátorka a právě tohle to dělá ve firmách, že tam jenom si přisedne k té poradě a jenom to jakoby povzdálí, usměrňuje jako mediátorka a jenom tím, že tam sedí a občas někomu trošku pomůže, tak to vlastně prostředí, jak říkáte, je potom lepší, jo? Že jo, jako jo, máte, je to otázka prostě, jestli já bych řekl, že kdyby to bylo míněný tak, že chce zlepšit gramotnost té firmě, pro ty skupiny těch začátečníků nebo mírně pokročilých a protože se vedou ty firmní porady, tak bych to odkýval, ale dal bych tam toho mediátora do pozadí někde, aby on si třeba zapisoval ty chyby, které ty lidi dělají, nebo o čem to je a potom udělal takový feedback, jako potom, že by si každýho vzal stranou a řekl mu, tak čemu si tady nerozuměl, nebo rozuměl si něčemu, měl si tam nějaký problémy a pomohl mu s tím individuálně třeba formou nějaký krátký 10-minutový konzultace, aby z toho ten člověk vytěžil co nejvíc. Já tam vidím trošičku právě to nebezpečí v tom, a to je to škaredě nazvu, zaplísnění té komunikace. Jo? Že, slyšel jsem to, že to takhle říká kolega, tak to budu používat, ale ono je to vlastně ve své podstatě špatně. Že jo? Ale co mě překvapilo, že tady ten střední management se sešel na obědě, kde jsem byl taky pozván a mluvili celou dobu anglicky. Uh-huh. Celou dobu a vlastně pak, až jsme to celý skončili, tak říkal, že ano, že mají nařízeno, ono to bylo skutečně nařízení, 2/3 pracovního času s lidmi, kteří jsou na jejich úrovni, hovořit pouze anglicky, že tam nesmělo zaznít český slovo. Jo, že i to kafe u sekretářky se objednávalo v angličtině, že jo? Takže já jsem byl rád, že stačilo ukázat, co chci a ta sekretářka byla Češka, takže mi donesla i kafe. Ale vidím to jako velmi pozitivní prvek právě v tom, aby ti lidi se odblokovali a nebáli se mluvit. A vy to máte v tom svým kolektivu, to chápu taky tak, protože jsou mezi svými, nejsou na konferenci, kde je ostřížím zrakem, každý sleduje. Přirovnám to ke vstupu na LinkedIn. Spousta lidí na LinkedIn kouká, ale má strach tam cokoliv napsat, aby nebyl odsouzen. A tohle vnímám i já, že jako na konferenci není schopen mluvit, ale v té partě ano. Je to tak? Já dokonce kvůli tomu, ano, je to tak, já jsem kvůli tomu začal dělat takzvaný language networking, to znamená jazykový networkingy, kde ty lidi jsou si rovni, protože jsou to všichni majitelé firem, co tam chodí, jsou v tom prostředí, povídají si o věcech, které je všechny zajímají.
A navíc je tam v pozadí ten učitel vždycky. Buď jsem to já, nebo můj kolega, nebo moje kolegyně, který píše opravdu ty chyby. A pokud ten člověk tam řekne I am boring, boring a udělá tam chybu nějakou, nebo třeba he go místo he goes, tak všechno se píše. A potom individuálně, když to skončí, tak řeknu Tomáši, udělal si tuhle chybu, on si to zapíše a příště se ji pokusí neudělat. To zná, opravdu je to zaměřený ty moje networkingy i na jazykovou výuku. Takže když máte takovýto networking se začátečníky, tak po několika takových máte vypsaný pero a při tom posledním, kdy je pouštíte do anglického světa, už ten váš blok zje prázdnotou a můžete tu tušku zacvaknout? Jo, je to individuální hodně tohleto. No, je to opravdu o lidech. Každý je jiný a záleží to tak, jak jste říkal hezky na začátku, na té motivaci, jestli ten člověk je motivovaný něco se naučit a jestli se cítí dobře, jestli se cítí uvolněně, jestli je v přátelském prostředí, jestli není ve stresu z nějakého důvodu. To znamená, ano, snažím se tam vytvořit přátelský prostředí bez uvolněný prostředí, aby se ty lidi cítili dobře a opravdu na vyžádání jim dát ty chyby. To znamená, taky každý to chce slyšet, že dělá chyby. To znamená, pokud ten člověk jakoby nechce to slyšet, tak v pořádku, on je rád, že si tam popovídá, že i s těma chybama, a když pak nechce ty chyby slyšet, to je v pořádku, ale když ten člověk chce slyšet, tak mu dává možnost tu chybu si napravit. Takže takhle. No a proto je pro jednotlivce, firmy, skupiny velmi prospěšný si objednávat lidi vašeho typu, nebo požádat lidi vašeho typu, nebudu používat objednávat na to ke spolupráci, protože ten rozvoj je potom velmi rychlý, jak jste mi na začátku dokázal, v půlce našeho rozhovoru dokázal, jak byste se mnou začal, tak to mě bylo blízký. Jo, že vlastně se povídáte o tom, co já cítím, dělám teď momentálně a jsem schopen to potom popsat. Takže v tomhle tom já vidím velký přínos a můžu vám za to jenom poděkovat za charitativní akce, o kterých jsem nevěděl, poděkovat, že jste přežil tornádo a že jste přežil všechny americké katastrofy, které vás tam potkali, a poděkovat vám za příjemné povídání, protože jednoznačně největší handicap generace mé a lidí, kteří se setkali s ruštinou a já pouze s technickou angličtinou, protože jsem počítačový technik, takže to byla jenom ta technická věc a nepokračoval jsem to. Je to pro mě obrovský handicap a znovu to přirovnám k tomu, když někam letím a musím vzít sebou dceru, abychom se domluvili a nedoletěli na jiný konec světa, abych na gate nekoukal, co to je a věděl, co to znamená, samozřejmě přeháním. Takže tohle je ta vaše práce, v tomto já vidím jako velmi, velmi prospěšnou. Děkuji moc, Pavle, děkuji. Moc děkuji za váš rozhovor a za vaše zážitky, protože to porovnání turecké kultury, americké a to srovnání, ten náhled na tu angličtinu jako na naprosto univerzální jazyk, který by měl být nějakým způsobem, nebudu říkat unifikován, protože my to nemáme rádi, tu unifikaci, že my chceme mít každý svůj. Jo, v Česku x dialektů, jeden kraj se vysmívá druhýmu, jak toto, ale kdyby se podařilo tu angličtinu dostat na takovou úroveň, kterou se naučí ti, co potřebují komunikovat a rozumějí si, tak to by se mně moc líbilo. Moc krát vám děkuju, bylo to velmi příjemné a jsem rád, že jste přijal pozvání do Křesla biznisu, protože nepopíráme, je to váš biznis, ale váš biznis podporuje biznis těch ostatních. A to je ten váš přínos. Děkuji vám za to, Jiří. Já budu citovat mou dvouletou neteř. Thank you very much. Já taky. Děkuju moc. Mějte se krásně.